Určitě, bylo to tak, jelikož já i manželka jsme měli, máme a myslím, že ji bude mít jako obrovskou vášeň pro burákové máslo nebo kompletně oříškové krémy. Je to potravina, prostě, která je nedílnou součástí našeho jídelníčku byla a víceméně z toho důvodu, jelikož máme hrozně rádi, tak proto se víceméně přetavila i do rodinného biznisu. Takže ano, je, ta vášeň tam je a i když se jeden den přejím, tak na druhý den jedu znova. Snažili jsme se edukovat, že je to trochu jiné burákové máso, než na které jsou lidi tady zvyklí, protože byli zvyklí víceméně na takové ty klasické retailové, které byly nachucené všechny stejně od jednoho výrobce. A my jsme věděli, jako, že Češi mají rádi dobré věci a mají mocný jazyček, proto jsme hledali něco nového. A víceméně do dneška i naši vlajkovou lodi jsou oříškové krémy s belgickou čokoládou. Takže určitě tam byla edukace u zákazníků, kteří vůbec nevěděli, co je to burákové máslo, nebo měli zkaženou uvozovka, zkaženou chuť, takový tím klasickým retailovým, takže tam byla dlouhá cesta edukace. Ale já si myslím, že po první lžičce, jako každý pochopil, o čem je oříškový krém nebo burákové máslo, který vyrábíme my. A pak tam byla už třeba silná komunita, která je dodnes lidí, co chodí třeba do fitness center nebo co se pohybují ve zdravých výživách, kteří už ví, jak chutná to pravé oříškové máslo a ví, proč si ho kupují. Takže oni ho znají chuťově, ale znají ho i hodnotama složení, jako makroživinama. Jak se vyvíjí? Tak, když to řeknu od začátku, nebo jak jsem zmiňoval, u nás jsou velmi silní lidi, co se fakt starají o to, jaké jídlo jí, a lidi, co cvičí, protože ti ví o výživě opravdu hodně. A pak je ta nová, která třeba hledá zdravější formu těchto oříškových krémů, který není cukr, který není olej, nejsou tam přidané věci, které tam nemají co dělat, takže je to spíš o tom, že někdo dá vědět, a tady dobrý oříškový krém, pojď ho vyzkoušet, jo. Nebo zahlídli někde na sociálních sítích, nebo hledají fakt nějakou zdravější formu, nějaké pochutiny, protože já si myslím, že ten trend v České republice, kdy lidi se čím dál víc zajímají o potraviny, o to, co jí, tak ten bobtná. A s tím, jak bobtná, tak jdu i po těch kvalitních potravinách, kam my se určitě řadíme. A ta edukace třeba i díky podcastům je, řekl bych, v posledních letech fakt velká. A i tady v podcastech lidi můžou najít jako doporučení oříškového krému v formě těch klasických pomazánek, které už jsou tady na trhu dlouhou dobu. Do nejbližších let. Já začnu těch potravinových Oscarů. My jsme vyhráli dvakrát dva Oscary, co jsme začali soutěžit. My jsme nesoutěžili od začátku, až po nějaké době, co jsme se dozvěděli o této soutěži. A máme dvě první hvězdy, dvě hvězdy a chybí nám ta třetí. Takže jeden z mojich cílů je udělat tak dobrý oříškový krém, který půjde jak ke koncovým zákazníkům, tak víceméně na soutěž, který jednou vyhraje tři hvězdy. Mám tam v hlavě teďka některé příchutě, které bych chtěl udělat a to je pro mě takový olymp, protože spousta výrobců a nejenom v našem oboru říká, že má ty věci prostě nejlepší. Že mají nejlepší, nejkvalitnější a myslím, že to otázka bublinové skupiny lidí. A já jako jeden z mála v České republice neříkám, že mám nejlepší burákové másla, ale mám tady odbornou porotu, kde sedí šéfové z michelinských restaurací, blogeři o jídle, kritici, lidi, co vybírají suroviny, dělají třeba ve velkých společnostech a oni ty naše krémy takto ocenili. Jo? Takže tady já se specifikuju, tady se hledám a co se týče, kam chceme růst, v tuto chvíli připravujeme na míru dělané oříškové pasty, to je trochu víc a upravené, i napražené klasické burákové máslo nebo jakékoliv jiné oříškové máslo, které fituje do zmrzlin a do pekařů, nebo do pekárenských výrobků. Jelikož tyto pasty především dodávají italské firmy a nedokážu je zákazníkům dělat na míru. Jo? A my tím, jak jsme víceméně malí, tak dokážeme jít do pekárny nebo k zmrzlinářovi, který má třeba už nějaké zajímavé odběry, neděláme to samozřejmě od kila. A my si sedneme a řekneme, pojďme vymyslet něco spolu. Pojďme udělat krém, který bude sedět, nebo pastu, která bude sedět přímo do té vaše zmrzliny a bude nejlepší, tak by chutnala vám i vašim zákazníkům. Takže v tuto chvíli, co se týče tohoto roku, tak my se hodně orientujeme na oříškové pasty pro pekaře a pro zmrzlináře a naopak třeba se silnýma značkama, které už jsou zavedené u nás na trhu, vymýšlíme kolaborace, kde propojujeme brandy a vyjíždíme se společnýma výrobkama. A co se týče aktivit mimo Českou republiku, my jsme před dvěma rokama poprvé vyrazili na největší veletrh jídla do Dubaje na Galfoodu, kde hledáme propojení na různé trhy, míříme na Middle East z toho důvodu, protože tam
velká část lidí z Ameriky nebo tomu z Velké Británie, většinou dělají v těžařských firmách a těch je tam hodně. A pro ně je burákové máslo jako pro nás rohlík, čokoláda nebo mlíko. Takže je tam mnohem větší zásah na tom trhu a i za co tam platí a evropské potraviny jsou tam jako velmi vážené. Takže my už teďka v rámci několika palet ročně expandujeme lehka s jedním partnerem na Middle East a samozřejmě chtěli bychom i dál. Chceme dál určitě třeba i za moře, ale tam bych to viděl jinou formou, protože mi připadá jako velká hloupost posílat oříšky z Jižní Ameriky nebo z Ameriky sem do Evropy a pak je poslat zpátky. Spíš by to bylo o tom najít, rozhodu se tak do velkého množství, že můžeme postavit třeba továrnu ve státech nebo kdekoliv jinde. Jo, toto je jedna z těch vzdálených vizí, u které zatím neznám datu. Když budu brát lidi, co jsou u nás na full time i na part time, no dělají prostě pro nás částečně, tak to bude nějakých 11-12 lidí. Malý tým. Jsme malá firma, ve výrobě je to víceméně o 4 lidech. My tím, že třeba neděláme privátní značky pro český trh, tak se soustředíme čistě na tu naši. A už víme asi zhruba, jak ten trh funguje, jaké chodí objednávky, protože jsou období třeba jaro a podzim, kdy jsou třeba kulturistické soutěže, jak říkám, ti lidi z fitness buď se připravují na prkna nebo na koupaliště a vidíte prostě v těch číslech, jak začnou mizet ty krémy s čokoládou a jedou jenom ty čisté. Jo. Takže my už teďka dokázali jsme dřív hodně predikovat trh a díky tomu se přizpůsobovali výrobu. Teďka je to hodně divoké a s tím, až se udělá velmi brzo hezky a začnou brát zmrzlináři, tak to bude velká divočina, ale my se na to období těšíme, protože ty 3 roky, které jsou teďka za náma, byly jako těžké a nabyly úplně v dobrých číslech, takže tady zhruba my míříme v této době. Určitě je, já to řeknu třeba na rovinu. My když jsme začínali úplně na začátku s manželkou v prvním roce, tak to byl rok, kdy byl největší boom oříškových krémů v České republice. Fakt to otvírala spousta firm, spousta značek a řekl, že to byl jako jeden z píků oříškových krémů. A v té době se začínali. My jsme ani nezačínali v lehké době. Už tady byly firmy, které byly něčím specifické, ať už složením, etiketou nebo na koho cílili. A jsme chtěli přijít s něčím, co bude jako první z českých výrobců. A nám se podařilo přímo z belgické čokoládovny, kde bereme napřímo čokoládu, najít čokoládu, která je s alkoholovým cukrem, se sladidlem. A to tady nikdo nedělal. Takže my jsme tady byli trochu ten trendsetter. My jsme první půl rok až rok prostě poslouchali o tom, že tam je sladidlo, jak je škodlivé a jedno s druhým. Málo kdo ví, co je to přírodní sladidlo, noc je alkoholový cukr, ne každý studuje potraviny. Jo, my jsme věděli, je to víceméně vláknina, cokoliv, co končí s koncovkou ol, tak je fermentovaný cukr, takže to není jako nic špatného, samozřejmě, vždycky se jedná o množství. Ale byli jsme ti první, kdo tady byl, takže jsme první rok poslouchali čistě hejty, kritiku na takovou čokoládu, jak používáme. Pak jsme s tou čokoládou vyhráli potravinného Oscara, pak zjistili, že lidi to kupují a ne v malých číslech, až si zjistili, odkud bereme čokoládu a začali vyrábět taky. Takže takový byl příběh a my samozřejmě těchto věcí, které děláme první, se snažíme dělat víc. Jsme byli vlastně i první, kdo před 2 rokama došel, čekali jsme z čokoládovny na veganskou mléčnou čokoládu, kde místo klasického sušeného kravského mléka je použitý prach nebo takové mlíko, sušené mlíko z šufa ořechů, z tygřích ořechů. A tím jsme byli jako první z těch výrobců, kdo udělal, dejme tomu, takovou tu příchuť. Takže my se snažíme být ten trendsetter a ten člověk, co hledá ty nové trendy, které se uchycují. Není to jenom o veganech. Spousta lidí už jsou třeba flexitariáni, řeší, jak kvalitně ten výrobek, jakou má uhlíkovou stopu. Takže my se snažíme hledat v tom širokém spektru a co jsme letos představili, tak je víceméně řada i pro děti, kde je složení s klasickou čokoládou, kde není sladidlo. Takže opravdu hledáme ty cesty, jak jsme uspokojili co nejširší část zákazníků.